Takže zdravím všechny diváky na Kybernautech, jmenuji se Majko a dovolte mi vás uvítat u mého v uvozovkách tutoriálu, ve kterém vás naučím vytvořit si hru v GameMakeru. Půjde o mutaci hry Pac-Mana, kterou určitě jistě všichni znáte. Nazval jsem to Pac-Naut a cílem bude rozsekat logo Kybernautu s očíčkama a takový prostě personifikovaný a nenechat se přitom zabít. Podobu té hry můžete vidět právě teď a ano, všimli jste si, je to velmi jednoduchá hra, to proto, aby to na vás nebylo moc složitý, aby to bylo třeba dobrý pro začátečníky a tak podobně. Vysvětlím, proč jsem řekl tutoriál v uvozovkách a proč jsem neřekl, že vás naučím programovat. Osobně zastávám názor, že naučit se programovat pořádně nelze z nějakého tutoriálu nebo příručky. Takže já vás nenaučím programovat, ale ukážu vám jen to, jak se k GameMakeru dělá Pac-Man. Samozřejmě budu se snažit vysvětlit všechno, co uvidíme, prostě všechno, co vás bude zajímat, ale nenaučím vás prostě programovat. Takže výsledek tohoto tutoriálu je jenom na vás. Buď budete kopírovat každý klik přesně jako já a vytvoříte si hru Pac-Mana, kterou budete mít úplně stejnou jako já, ale nebudete umět nic. Nebo se budete jenom koukat, jak to programuju já a budete si zkoušet svou vlastní hru, kde třeba změníte ovládání, obrázky, způsob hry, přidáte si tam nějaký jiný efekty, něco jiného. Prostě si to pozměníte podle sebe a budete to zkoušet a budete si s tím hrát. Tak teprve máte šanci se naučit v tom GameMakeru něco dělat. Dále se může stát, že vám něco nepůjde tak jako mě, nebo budete mít v té aplikaci nějakou chybu, se kterou si nebudete vědět rady. Takže v tomto případě použijete následující postup. Nejprve Google. To je snad jasný. Napíšete tam, co se vám děje, co je špatně, jaká chyba vyskočila nebo něco a budete hledat. Když nenajdete, tak pak GM Help. Je to tato ikona a otevře vám nápovědu neboli manuál GameMakeru, kde najdete skoro všechno. Ale samozřejmě určitě jste si všimli, Game Help je v angličtině. Takže pro neangličtináře nic moc. V tom případě je tady dalším krokem VChko, neboli Velký chytrák, www.velkýchytrák.cz. Je to komunita o GameMakeru, vlastně je tam několik lidí, kteří se vlastně o GameMakeru baví, ukazují si svoje hry a je tam i poradna. V té poradně, když se na něco budete chtít zeptat, nejprve použijete hledání, projdete si celý to fórum, jestli se náhodou někdo na to nezeptal a až pak teprve se na to zeptáte, protože jestli se zeptáte na něco, co už je tam zodpovězeno snad tisíckrát, tak vás pošlou vytekam. No a v případě, že opravdu jste si 100% jistí, že jste to všechno prošli a i tak jste nenašli svoji odpověď na otázku, tak můžete případně kontaktovat mě na YouTube, na e-mail nebo něco, ale pouze pokud si to všechno projdete, jinak vás budu ignorovat prostě. Takže to by bylo snad pro začátek vše. Připomínám, že jenom tenhle ten první díl natáčím už po druhý, protože po prvý se mi nějak rozjel zvuk a obraz, takže to nešlo nějak dát dohromady, nevím, co se tam pokazilo, Hyperkam prostě smrdí, to vám říkám dopředu. A doufám, že teďka to dopadne líp, no. Takže je to sice oproti prvnímu pokusu trošku kratší a nevysvětluju všechno tak podrobně jako předtím. Ale za to se vyvaruju pár chyb a celkově to bude takový snad srozumitelnější a zajímavější a rychlejší, prostě snad to bude lepší. Takže první krok třeba, kde si stáhnout GameMaker, že jo? Jednoduše www.jojogames.com. Jsou to vlastně stránky už firmy, která vytváří GameMaker. Bude to jednoduchý, kliknete si GameMaker Standard a stáhnete si GameMaker 8.1 Lite. Pokud máte peníze, můžete si koupit standard edici, ale protože jsem si jistý, že předpokládám, že na mě kouká věková kategorie studentů a
na takovýtohle zkoušení tvoření her vám určitě bude stačit light verze, která je zdarma. Její omezení můžete vidět tady kousek níže. Ale samozřejmě pokud se do toho hodláte pustit nějak profesionálněji, tak standardní edice stojí za to. Já jsem si teda kvůli vám nainstaloval light verzi, abych teda neudělal nějaký kroky, které jdou udělat jenom v té standard edici. Takže zkusím vám teďka nějak v rychlosti představit to hlavní rozhraní GameMakeru. Takže tady můžete vidět toolbar. Je to úplně základní toolbar, který můžete vidět v více aplikací. Samozřejmě nový soubor, otevřít soubor, uložit soubor. Tady toto je ikona na uložení hry do exe souboru. Až budete s hrou hotovi a chcete ji ukázat kámošům, tak to uložíte a oni nemusí mít GameMaker na to, aby mohli hru spustit. Toto je ikona na publikování na web yoyogames.com, když si budete myslet, že je vaše hra tak úplně úžasná, že byste ji tam chtěli ukázat ostatním lidem, tak stačí to tlačítko zmáčknout. Tyto dva tlačítka jsou hodně důležité, když se chcete podívat, a jak vypadá vaše hra, jak funguje, jak se hraje, odebugovat ji, prostě zjistit, co není špatně, tak jednoduchým klikem si ji pustíte a nemusíte to ukládat, okamžitě se pustí a můžete ji začít hrát. Červené tlačítko je akorát debug mod, který zobrazuje proměny, FPS a tak podobně, abyste to mohli třeba, abyste našli nějakou chybu, která tam je a nejde vidět normálně. Tady tato část panelu vlastně jsou zdroje, jsou to obrázky, zvuky, pozadí, cesty, skripty, fonty, časové osy, objekty a místnosti. Všechno si vysvětlíme až za chvilku, budu to vrát postupně. Tady toto je vlastně help vaší hry, to znamená, když se ve hře zmáčkne F1 nebo po nějaký akci, tak se zobrazí help, který si můžete přizpůsobit a napsat tam blablá, cokoliv prostě vás napadne, jak se hra třeba ovládá nebo tak něco. Toto jsou globální nastavení hry, nastavujete tady třeba, jestli se má hra spouštět ve full screenu, jestli se má zobrazovat kurzor, v jakém rozlišení se má spouštět, jakou má být ikonu ta hra a tak podobně. A toto jsou rozšíření, která jsou dostupná jenom ve standard edici. Tím rozšiřujete třeba GameMaker o funkce, které v základním sestavení vlastně nemá. No a poslední ikony jsou samozřejmě zakoupení GameMakeru a GM Help, o kterém jsem se už zmiňoval. V tomto sidebaru vlastně můžete vidět ty zdroje, ty obrázky, zvuky a tak podobně, se kterými budete ve hře pracovat. Sem si vlastně nastrkáte všechny obrázky, které se ve hře objeví, všechny pozadí, které se ve hře objeví, místnosti, objekty. Já vám zkusím postupně představit ty nejdůležitější zdroje, které vás budou zajímat. Ty méně důležité přeskočím, protože je zbytečné se s tím zdržovat. Takže obrázky, ty jsou samozřejmě hodně důležité, mohou být animované, mohou mít velikost, jakou chtějí. Můžete je nahrát ze souboru, z JPEGu, PNGčka, všechno. Ale GameMaker má i takový speciální editor, ve kterém vlastně můžete ty obrázky tvořit a můžete tady tvořit i animace. Tady můžete vidět Pac-Mana, který otevírá a zavírá držku. No vlastně funguje to jednoduše, skládáte za sebe obrázky a ty se střídají jednotlivě a tvoří animaci. Toto je vlastně střed obrázku, když třeba obrázek chcete, aby se otáčel, tak kolem té osy, kterou nastavíte, tak se bude otáčet. To znamená, když dáme doprostřed, tak se Pac-Man bude otáčet prostředkem toho obrázku. A toto už je potom nastavení kolizí, to vás teďka zajímat nemusí, to už jsou potom pokročilejší funkce, řekněme, a probereme to v příštích dílech. Samozřejmě obrázku může být více, mám tady střelu, mám tady kybernauta. Přesuneme se ke zvukům, ty jsou taky jednoduchý, nahrajete zvuk, uložíte a pak jej můžete použít v objektech, kde se třeba přehraje po nějaký události, třeba po výbuchu nebo tak něco. Pozadí jsou vlastně naprosto to samé jako obrázky, akorát nepodporují animaci,
a používají se tedy, jsou statický a používají si většinou tedy na pozadí té místnosti, to znamená nijak, většinou se nijak nehýbou, dá se to nastavit, aby se hýbali samozřejmě, ale jsou nepohyblivá většinou a dají se potom použít jako tilesety, to potom ukážu později. Cestami se zabývat nebudu, skripty taky ne, font. Font je vlastně písmo, který budete používat ve hře, můžete si udělat několik, to znamená, když potřebujete třeba nadpis, tak si uděláte font s názvem nadpis a vyberete si hře z toho písma, já nevím, velikost, to jsem teďka dal nějaký debilní písmo, ale to je jedno, rozsah znaků, které bude obsahovat a toto písmo se vlastně uloží do hry a už ho lze používat kdekoliv si to nastavíte. Časový osy taky nebudu teďka probírat a vrhneme se na objekty, to je takový to hodně důležitý. Toto je samozřejmě okýnko nastavení objektů. Můžete mu nastavit název, to znamená, já nevím, třeba ten Cybernaut, dáme název. A každému objektu můžete přidělit nějaký ten obrázek. Tento obrázek se vlastně, každý objekt má svou pozici, no a ten obrázek se vlastně vždycky bude vykreslovat na té pozici toho objektu. Ale samozřejmě dá se to i nastavit jinak. Tady níže vidíte nastavení jednotlivých vlastností toho objektu, to znamená, jestli ho jde vidět nebo ne, a jestli je pevný nebo ne. Si taky vysvětlíme o chvilku později, až budeme nastavovat kolize. Dále je tady hloubka, jak víte, pracujeme ve 2D prostoru, to znamená ve dvou rozměrech, to znamená, když se nám některé objekty překrývají, tak pomocí tohoto můžeme nastavit, který ten objekt bude blíž k nám nebo dál k nám. To znamená, čím menší číslo, tím výš bude. To znamená, když Cybernaut bude mít číslo 10 a Pac-Man číslo 20 a budou na sobě, tak Pac-Man bude ten vzadu a Cybernaut bude ten vpředu. O tom samozřejmě taky názorně ukážu. No a toto taky můžeme přeskočit. Takže vrhneme se na to důležitější a to jsou události a příslušné akce. To znamená, když tomu přiřadíme nějakou událost, tak až když se stane, tak do tohoto seznamu budeme zapisovat, co se všechno bude dít. Pro příklad, tady je tlačítko na přidání události, pro příklad, když stiskneme na klávesnici tlačítko Control, tak já nevím, Cybernaut se začne pohybovat směrem dolů, rychlostí 5. Jo? Je to jednoduchý, toto jsou vlastně, neprogramujeme skripty, ale ikonkami, že jenom přesouváme a nastavujeme ty akce pod sebe, tak jak se mají za sebou provést. Pochopíte samozřejmě v průběhu, až vám ukážu, jak třeba budu programovat toho Pac-Mana, jak se bude chovat a tak podobně. A myslím, že k objektům víc říkat nemusím, pochopíte v průběhu. A dále tady důležitá věc jsou místnosti. Jsou to vlastně scény v té hře, kde si nastavíte, na kterém místě, které objekty budou, to znamená, tady bude Cybernaut, tady bude Pac-Man, tady bude krabice a tady budou, no, tam nemám obrázky, to je teďka jedno. Takže, tak to, no. Já taky teďka aktuálně nevím, jak přesně to vysvětlit, snad to pochopíte v průběhu. Máme tady kartu nastavení místností, můžeme jí zase přidělit nějaký název, to znamená, já nevím, level 1 třeba. Toto je nadpis, v okně tady tento nadpis se zobrazí, co napíšete sem, to znamená, když sem napíšete Pac-Mana, tak se to zobrazí v okně nahoře. Dá se tam samozřejmě nastavit vždycky název k té místnosti, to znamená, může tam být Pac-Mana level 1, jo? Abychom věděli, že to je první level. Výška, šířka místnosti, to je snad jasný, ale díky tomu nastavujete i zobrazení na monitoru, to znamená, když já tam teďka aktuálně napíšu 1280x720, tak okno bude velký 1280x720 pixelů. No a to pod tím, to je rychlost snímku za sekundu, nebo vlastně kroků za sekundu, protože
hra v GameMakeru nefunguje, že by byly události určovány v sekundách nebo v milisekundách, ale vlastně v těch krocích. A počet těch kroků, které se provedou za sekundu, vlastně určuje ta rychlost té místnosti. To znamená, když tam napíšu 30, tak těch kroků se provede 30 za sekundu. Vysvětlíme, uvidíte v praxi později, no. Tiles nebudu vysvětlovat, tady se nastavují ty pozadí, jak jsem říkal, můžete tady teda, já ho vytvořím, aby to bylo hezky vidět. Já nevím, dám tam bílou, ukážu vám svůj skvělý grafický a když si tady to pozadí nastavíte, tak se bude nejenom že opakovat, ale je statické a máte ho přes celou místnost. A se samozřejmě i roztáhnout a to všechno tady si můžete pohrát v tom nastavení a pěkně zjistit, co která funkce dělá. Views jsou vlastně pohledy na místnost, dá se nastavit, že místnost bude menší, ale okno bude větší, nebo naopak, místnost bude větší a okno bude menší, to znamená, když třeba chcete level, který je prostě obrovský, ale chcete tam mít malým okýnku, tak nastavíte view a tady se dá nastavit, že to okno bude vlastně následovat nějaký objev. To znamená, když tam dám Pac-mana a ten Pac-man se přesune za okraj toho okna, tak se vlastně ten pohled přesune, aby ten Pac-man vždycky šel vidět. Takže já si myslím, že jsem to tak nějak shrnul, rozhodně s tím nejsem moc spokojený, protože předtím jsem to vysvětlil všechno mnohem hezčejc a teď jsem to tak hodně shrnul, takže doufám, že to všechno spíš pochopíte z toho, jak to budu tvořit. Tudíž pro dnešek s tímto dílem končím. Já doufám, že jsem aspoň pár věcí objasnil, není to samozřejmě to pravý ořechový, ale dejte vědět, jestli jsem na něco zapomněl, nebo vám není něco jasný, do komentářů třeba. A příštím dílem se hned vrhneme na tvorbu toho Pac-mana, tedy Pac-nauta. Takže držte mi palce, aby se mi ten tutoriál povedl. Připomínám, že toto je vůbec můj první tutoriál, já jsem nikdy žádný tutoriál netvořil, protože mě to ani vás nebavilo. Ani jsem neměl nějakou chuť někoho o něčem poučovat, protože nejsem žádný učitel, že jo, a ani toho moc neumím. Ale teďka, když mám tu příležitost a zjistil jsem, že s tím GameMakerem umím tak na docela dobrý úrovni, tak si myslím, že bych vás mohl něco přiučit. Takže díky moc za vaši pozornost dneska a těším se na vás příště. Mějte se.